Čusa ze Švedika, dneska už videjko zase z dalšího Minecraftu a dneska je třeba Maki. Čusík. Dneska si můžete lidi všimnout už jako z miniatury, nebo co tady teďko vidíte, tak dneska tady máme mapu z Harryho Pottera, která se jmenuje Witchcraft and Wizardry. A bude to dost dlouhá mapa na to, aby z toho byla taková fulzovka minisérie, protože tohoto je regulérní předělávka prostě Harryho Pottera do Minecraftu. Budou tam spoustu kouzel, bude tam spoustu z Harryho Potter filmů, všeho možného. Já se to strašně těším, protože to vypadá prostě luxusně, viděl jsem z toho různý videa a podobně. Nicméně já to nebudu zdržovat lidi, my se do toho vrhneme, protože tahle mapa Prey je dělaná hlavně i na to, aby to hráli jakoby dva, minimálně dva. Takže já tam tady dám multiplayer a for the best experience two player is recommended, právě jak jsem říkal. Tak a Maki, ty tam dej taky F-ko. No. Protože každý tam máme úplně to samý. Dej F-ko, kolečkem sjeď na multiplayer, aby ses to tam měla. To tam nemám. Konečně už to máme nastavený, takže dávám F-ko. Maki, taky dej F-ko. Dala jsem. Super a máme to tady, konečně se nám to zapíná. Nicméně lidi, ještě na začátek, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte samozřejmě hodit like, jak to znáte, když bude 800 likeů, bude to fakt parádička. A tohle je prostě naprosto super. Jak to máš, Maki, všechno udělaný v tom Minecraftu? Takhle velký stromy tam nebyly. Tady nemáš dokonce žádný. Až tak, jo. No? Takže pozor, počkej, vlastně já jsem zapomněl říct, že Maki je vlastně expert na Harryho Pottera, ne, to zase ne. Ale jo, jo. Ale tak vím toho mnohem víc než Meda, samozřejmě. mnohem víc. Ty vypadá, kdyby to bylo ve vzduchu, než na týhle lžíci. Dobře. Jsme tady! Takže my jsme vlastně možná se tím Harry Potterem předpokládám. Nebo já nevím, jestli to náhodou. Co je tohle za pokoj? To není podle mě Harryův pokoj, ne? Ne. Nebo možná, víš, co je možný, že možná my jako Harry Potter nejsme. My jsme jako prostě jako regulárně nějaký student. Jenom. Který se teďko dozví, že teda by měl být teda jako přijatý do té kouzelnické školy, viď? Jinak, prosím tě, dole. Vlevo máš takový ukazatel, máš tam takový radar, kam máme přesně jít, jo. Takže tady máme teda ten dopis, když dáš F-ku na to, tak to můžeš na to kouknout. Jasně. To je úplně jiným písmem napsaný. To je jasný, že to nebude úplně stejný, Maki. Šeptrapný. Dobře, takže Brumbal nás momentálně teďko teda, jak to říct, zve do té školy. A jinak mi tady ještě píše, že you have been accepted to Hogwarts before you can attend, you need to purchase the required supplies in Diagon Alley in London. Jasně, dej F-ko, Maki. No. A ještě dole, že máme inventář, když dáš kvéčko, tak se ti otevře inventář. Zajímavý. A vlastně F-kem ty můžeš jakoby ty věci i s něma nějak manipulovat. Jo, to je na mě moc složitý. A dobře. Já teďko nevím, okrát čím teda můžeme mutáčko odtamtud odejít. Takže já můžu jako vyhazovat věci, jo, zajímavý. A shiftem můžeš odtamtud odejít, jasně, hele. Když se otočíš, mám tady nějaký balíček. Jo, v tom je ten dopis, ok. Nicméně. Search the area for a way to get to London. Teďko se máme teda mutáčko dostat pej do Londýna. Nevím jak, ale... Nástupiště 9¾ pak. Jo no. Ne, je to jako bejt ten barák, nebo má to bejt ten barák, kde vyrůstal Harry Potter, ale tady má bejt, ne křeslo, ale sedačka. Křeslo má bejt tady, myslím, že... Jak to úplně za nás pamětne. Tady má bejt stůl. Já si pak myslím, že my nejsme Harry Potter reálně, jo, ale no chápem se prostě. Tak jo, hele, byla jsem. A podle mě tyhle dveře tady taky nebyly, ale no. Pojď ven, Maki. A jdeme momentálně se teda dostat do Londýna. Což by mělo být teda tím směrem. A nebydlíme na kraji toho. Ježiš. Ulice. Bože můj. Já jako doufám, že za chviličku tady potom bude nějaký důkaz o tom, že teda opravdu nejsme Harry Potter. To je jedno. Proč? No to mě je jedno, já bych chtěla být nevím co. Nevím kdo. Neville, viď? No třeba. Ale Neville tam bude, tomu prý budeme pomáhat. Hele! Autobus! Má být červený. Červený? A ne? Ne. Normálně je fialovej, Maki. Jo.
Teď si říkám, že možná já jsem ten větší expert. Nevadí. Fakt to je fialové, jo? Jo. Welcome to Nightmoose. Emergency transport for the stranded Vager Wizard, my name is Ten... No už tam chci. Tak dej F-ko na něj. Ale on kecal, ale kecá si s tebou. On kecá se mnou, no. Prostě jednou, že prostě pojedeme tadačko do... I'm ready to go, have a question about the night bus. Nemáme žádný otázky, jdeme prostě jednoduše dovnitř. Fakt tak. Je fialové, jo. Jo. Jako je pravda, nevím jak vypadá, ale on vlastně pak projíždí těma dvouma no. Těma, ale nevím jakou má on barvu. Já vím, má fialovou, ještě ty si musí s ním pokecat. Ježiš, mě to nezajímá, ale... Má F-kem to prostě proklikej a máš to. Dobře. Asi už super, dobře. Máme to. Tak, už jsme teda vevnitř. A nás to teďko dostane do Leaky Cauldronu, což je ten nějaký ten... Jak se to jmenuje, Maki, normálně v češtině, nevíš, viď? Co? Ten, tady tohoto. Nade mnou co? Obrubník. Říkám nade mnou. Chodník. Nade mnou, co je nade mnou? Jak já to mám vidět? To je jedno. Dobrý, tak jdem dovnitř. Něco s kotlíkem určitě. No, nějak, nevím, jak se to jmenuje v češtině, už to jsem myslel. Taky už nevím, boha. Máme teda najít, mám teda tu Diagonal Alley, což je teda ta... Já bych se ráda na to koukala, ale Vašek se mnou nechce koukat. Vašek jsme se na to koukali nedávno. To byly první dva díly. No a co? Dostali jsme se teda teďko sem, kde momentálně teda je možnost se dostat do té příční ulice. Což ale teďko reálně nevím, kudy se tam jde, víš to ty? Příční ulice. No, to je to Diagonal, ani nevím. V angličtině je Diagonal Alley, víš? Tak to, no tady no, přesně tím. Hagrid! Tady. Ahoj, tady zaklepe na nějakou tu cihlu, nebo tady na tu, ne, asi spíš tuhle cihlu. Ještě se s tím musíme pokecat, no. No, kecáš si s tím ty zase. I need to pick up my school supplies, ano, blablabla, keeper of keys and ground to Hogwarts, ano, perfect, easy, thanks for help, super. Tak ještě si s tím pokecej. Jsem Magdany fláka. Dělá zajímavý zvuky. Mhm. A máme, že najít prej... Jole, F-ko, tap a brick. Stane se něco? Hele, už se to otvírá. No, děťa. To je topovka, jako sorry, tak něco jako jídlo v Minecraftu. To je velmi, velmi luxusní. Jo, počkáho, že tam portlo? Jsi, jo. Že jsi najednou zmizela, víš? Aha, ne, teďka mám tu scénu. Právě taky teď, no. Já jsem hlavně zvědavý na to, až budeme mít ty hůlky, jak to jako v reálu bude. Ježíš, to je... Ale ten je až hodně, hodně pozdě. Proto říkám, že to není jako Harry Potter. To je jedno, tím pádem by tady mělo být černo a všechno rozbitý by to mělo být. Okej. Okay. Ollivander, ten už po smrti. Takže tam půjdeme pro ty hůlky a tady máme banku, že jo? Gringotí. Nebyla předtím v takovém tom trojúhelníku, no to je jedno. To je jedno. OK, takže máme udělat teda první věc, máme jít teda teďko prejít do banky. Abychom si teda samozřejmě nabrali prachy. Jinak prej, tady jsou dokonce i nějaký takovýhle česky, se ti to ukázalo. Jo, to mě nezajímá. Ve kterých právě můžeš získat podle mě jako věci nějaký prachy a takhle, víš? Sukínky mají. Sukínky? No jasně. A jo. Takže třeba někde ty prachy potom seženem, abychom jen tak prostě si potom mohli dokupovat nějaký věci, nebo já nevím. K čemu to bude? Nevím. Nahoře ta sova, jak to tady lítá, to je super, jak to tady je prostě udělaný, jak je to v fozovkách interaktivní. To se mi líbí. To se mi velmi líbí. OK, tak jsme teda v... Ježiš, to je ošklivý. To teda, jako. Jsme v Gringotí bance, kde jsou samý skřeti mrňavý. S kým si máme popovídat? Tady s tímhle tím. Tady má nad sebou vykřičník. You, can you help me? I need money for my school supplies. Ano, chceme prostě ty věci. I would like to exchange into currency. 250 jsem dostal. Ty bys měla taky dostat. Já se kouknu do inventáře, jestli tam teda něco takového nemám. Jo, mám tam napsáno, že mám value 250. OK. Takže asi můžeme jít dál. Absolutně nevím. Jo, mám taky 250. Jas, hele, Maki, ty můžeme jít dolů i. Jakoby, víš kam, jestli tam se ten drak? Ale ten je hodně daleko. Dobrý, tak na to kašlem.
OK, nicméně, tady ještě koukám, že když si to přehodíš teďko dole na tom hotbaru, tak tam máš quest log prej nějaký, kde se ti ukazují, jaký máš momentálně questy. Teďko momentálně máme quest, že máme sehnat právě nějakou tu hůlku, takže jdeme teda za tím Ollivandrem. No já nevím, jaký to byl ten. Tak to uvidíš, ne? Že má napsáno na sobě Ollivander. No jasný, ale kde to furt má číst? Ty? A však kam jsi šla? Tík to je tady u mě. Tak, no vidíš. Jak je to blbě napsaný, tak to nevidím. Dobře, no. OK. Nicméně, tady koukám, že teda holčičky už mají tady své hůlky v šatičkách. Cí strčejí do nosu. Co? Ježiši Maria. Ten vypadá co? A tady to má být takhle jako delší, tímhletím směrem. Dobře. You need to look for three green one boxes. OK, mám já teda momentátko si sehnat nějaký tři zelený boxy. A má tady být někde nějaká květina, to si pamatuju, to je hned rozbitá, že v prvním díle, kdo si to pamatuje. Dobře. Já jsem sehnal první boxík. Jaký box? Jo, tohle. Máme si jako sehnat hej, jsou kuce prachy. A jak to mám sbírat? Fkem. Kasi jsem to sebrala. No, je jeden ze tří. Hele, jinak koukni se, pojď se kouknout sem. Jo. Máš tady taky prachy nebo ne? Nevím. Já jsem sebral prachy právě. No vidíš, jak jsi bohatý. Bohatý? Dole jsou nějaký jenom flašky. Jinak prosím tě, tady jenom má tma dole. Já jsem nahoře. Aha, mám druhej. Jo, tak to taky nahoru. Nemáš dva ze tří? Mám furt jeden ze tří. No. Já mám tady taky další, hele. Jo. Hej, na těch schodišti tam. Tak toho jsem se tyho nevšiml. Kde? Hej, ti ukážu. Jo, tamhle ten třetí. Jo, okay. Tamhle. Tak já mám teda všechny tři, tak ty taky seber. Já mám. Dobrý, tak jo, pojď dolů. Já ti chci ukázat, jestli to máš tady ty prachy nebo ne. Že mám to dělá fakt divný zvuky, jak villager, jo. Nějak moc kecá, ne? To musím číst. No. Měla bys. A jak od něj odejdu, já se s tím už povídat nechci. Já nevím, protože já to nevím, co tam je. Ne, máš kam F-ko. Neměla jsi tam chodit dřív než já? Já chci pryč, kámo. Musíš to přečíst. Dobrý, jsem pryč. Já koukám, že tady mám dokonce nějakou... Kde máš prachy? Já je měl tady na tom stolečku, nebo na týhletý bedně, tady byly prachy, já jsem se je sebral. Tak si je ukrad. Jo, takže here are the one boxes, ano, wonderful, blablabla, well here are, tak perhaps, a wonderful, of course. Však já jsem čtyřikrát proklikal a mám to. Děláš si srandu? Ne. No nicméně, to bychom teda měli. Teďko jak si... měli, já to nemám. Jak nemáš? No vždyť já... Hraj snad i se mnou, ne? A mě to nechtěl dát. Co ti nechtěl dát? Já nevím. Já myslel, no až teďka mi to odklikal. Najednou. Však je nějaký vadnej. OK, máme teďko, počkej. Jenom kouknu, že... Už máme odemknutou kohulku. Kde seš, kam jsi šla, jo? Dej jedničku. Máš taky hůlku, viď? Super. Nice. Můžu ti strčit do nosu? Ne. Ale já chci. Ja. Oh, počkej, co se stalo? Kolem tebe jsou fialový nějaký partikly. Jo, to jsem udělala já. Aha. OK, máme jít teďkom tady do nějakého dalšího krámku, který se jmenuje Flourish and Blots. Což ráně... Ona nejde zandat. Čím jí mám no, zandat? No nejde, no. Tak dej dvojku třeba. Jo, dobrý. Tam jdem teď. Do nějakého dalšího obchodu, který se jmenuje Flourish and Blots, což vůbec ráně nevím, jaký je obchod. Doufám, že to zjistíme. Ježíš, tato je hnusná, to vypadá jak troll. Dobře. Jo, to je tady. To jsou knížky, takže si musíme sehnat knížky. Máme tady nějaký ještě další věci. Maky si mezi tím pokecá, já si to tady jdu prohlídnout. Ne, nebudu si kecat, to si klidně pokecej, ty tam nakupuješ za ty prachy. Aha. I need to purchase my school books. Purchase Hogwarts books. Vlastně tady má takovou tu prezentaci Zlatoslav Lockhart. Jo. A všichni po mně šílej. Dobře. Tak ne, dobře.
Tak třeba příště. Hele, koupil jsem si všechny snad knížky. You can purchase this item yet. OK. Takže snad mám teda všechny knížky. Ty si musíš vždycky koupit knížku. A jak, čím to kupuju? Fkem. Šmak. Všechno je to Fkem. Všechno odklikáváš Fkem. Locate Adam Malkin robes for all occasions. Ježiš, má by se budem i oblíkat. OK. Takže to Makina nakoupí a já se s tím půjdem do inventáře. Tady mám tady nějaké ty knížky. Ještě máme 165 to. 165 peněz. Já si mám všechno, nevím. Jo? Tak super. Odkliknul se ti quest, ne? A kde to po... Jo, si jo, complete quest. Super. Tak jo, hele, locate Madame Malkin's robes, jo. Takže budeme teda mít asi evidentně nějaký roby. Já budu mít sukínku. To je tady? Nebo to je tady? Jo, tady. School and formal wear. Tak, dobrý den, padí. Takže ani to purchase my school uniform. Takže budeme si teda kupovat uniformu. Ano. Purchase Hogwarts uniform. Takže. House robe. Ano, robu. A teďko si můžu vybrat buď šálu. A nebo ještě klobouk, jo. Nevím, předpokládám, si koupím oči klobouk. To si fakt můžeš vybrat, jo, mezi kloboukem a tím. A nebo si můžeš vybrat. WTF. Suspender trousers, anebo trousers with belt. Tak jako nevím, jako já bych se přiznal, to vidím spíš asi na tyhle ty třeba, díky to úplně jedno. A myslím si, že to mám dát asi všechno, co si zatím koupit můžem. Maky, asi budeš mít taky kalhoty. Bohužel. A já si to teď mám dát teda dát na sebe. Equip. A... Ne, počkej, to jsem nechtěl. Equip. A ještě tady máme teda ty kalhoty. Tak já si koupím zase tu šál. No počkej, co je tohle? Jo jo. Ježišmarja, vypadám. Já si koupím šálu. Maky, já vypadám. Jsi vzal kalhoty nebo kšandy, nebo co to je? Já jsem si vzal ty kalhoty s kšandama. Tak já si vezmu klasický. Ale já si myslím, že do budoucna se sem budeme moci ještě vrátit, protože tam bylo spoustu věcí, co si teďko koupit nemůžem. Jo jo. Takže jako třeba tam máš i taky tu ty šatičky, kdyby se chtěla. Hele, co mám na sobě? Čuč na mě. Jak debil. Okej. Okay. Prostě naprostej debil. Tak ale jo. Ale mně se to neodkliklo, myslím, že. Hele, no protože ještě si to máš pej na sebe nandat. Aha. Takže vejdi jenom má kvéčko. Kvéčko by si otevřeš inventář. Ale mně to nejde. Jo, musíš najít na ten baťůžek dole, co máš. Ježíš Maria, to je tak těžký na mě. Tak si to normálně na sebe nandej. O, oh, Maki už to má taky na sobě. Každý to máme úplně taky jiný. No ne, mám to stejný. Již ta šála. To je pak divný. Máme to vlastně stejný. Divný. Jak vypadám? Ježišmarja, ta šála, to je divný. No je, no, total. Okej. Okay. Okay. Tak jdeme dál. A teďko, mám spells when unlock when you learn into Hogwarts. Počkej, double click to wave your wand. Hele, dvakrát máme kliknout tou hůlkou, jo. Jo, takže to uděláme právě takovýhle tohoto kouzlo, ale jako k čemu to je, to asi je zatím k ničemu. Zatím, protože zatím prej neumíme žádný kouzlo, nicméně. Máme teďko jít teda pryč z týhletý uličky a máme jít prej na nástupiště 9 a 3 čtvrtě, Maky už. Mhm. Takže jsem celkem zvědavý, jak bude vypadat teda ten vlak. A snad tě už aspoň tenhle ten uspokojí, viď, Maky? No to nevím. Jak nevím? No nevím. Musí. Mám vědět, tam nechceš jít, ne? Pardon. Jo, tak to klikni Fkem. Ať se nám otevřou zase dveře. Trvá to. Jako jo, no. Ještě. Tak, už můžeme jít dál konečně. Tady nějaká bedna, to otevřít nejde. Kudy tam máme jít? Možná tudy? Asi předpokládám. Myslíš, že máme jít s ním, nebo máme tam dojít? Nic nechtěl si pokecat. Tak asi tam bude muset dojít. Ježiši Maria, takovou dálku. A
asi nemyslím, že to bude nějaká extra velká dálka. To je jedno, ale jdeš pěšky. Jo. Podle mě to nádraží je tamhle. No a ještě to tady musíme hledat, že jo. Ne, jdem jenom rovně. A máme ten, aspoň máme ten kompas. Maki, našel jsem to. Tak mě tam portni. Asi to uděláme nejjednodušejc, protože Makinu portnem, protože... A teďka, nejde to, dobrý. Já to neboj. Tak, už jsme tady, tohoto je momentálně teda, že King's Cross Station, iž ty ptáci najdou odletěli. Holuby, myslíš? No, myslím, no. A musíme se teda dostat na stanici 9¾, což teda podle mě bude tady zase docela těžký. Kde to teda bude? Podle mě tady někde? No jasný. Platform 10 a platforma 9, jasně. No ale přesně jaký ten sloup to je? Ježíš, já už vidím ty vízly. Zrzci. Čuč na ně. Čau. Jdem tam. Tak ví to. Ne, měli jste se zeptat. Ano. Dobrý. Jsme tady, paráda. Takže stačí jenom teďko si pokecat, kdo to je? Ten nebyl. Jo, to celkem odpovídá, ty zuby, ty uši. Jdem se s ním pokecat. Oh, hello, my name is Neville Longbottom. Já, dobře. A jestli hello, zmaj to. Ježmarja, on náš ztratil Trevora, Maki, tu jeho žábu. Jo. To je zmetek, okej, okay, I'll help you. A získáme za to 100 coinů. Mm-hmm. Takže mu ještě momentálně máme pomoct najít momentálně jeho žábu. Tak si to odklikej, Maki. Já nemusela, on mi to hned řekl. Okej, okay. A nicméně, Maki, tady to zastav. Ježišmarja, to nechci zapnout rádio. Tady bych to dneska lidi ukončil, příště budeme teda hledat Nevillovu žábu. Ježišmarja, koukni na tohodle. To je ten, co má rád ty prachy. A jo, prachy. To je ten fantastický zvířat. Nice. Tady to lidi dneska ukončíme a příště budeme teda hledat Nevillovu, už jsem těžit, že rybu, Nevillovu žábu. A doufám, že se vám tady líbilo. Tak zatím, čus. Čus.